Tak, Franto, zapínáme server a jdeme na to. Už jsou tady zase Vánoce. Jo, a nenáme pro vás, kamarádi, zase novou kotletu. Pardon? Co? Snad si chtěl říct něco jiného. Ty jsi snad chtěl umýt uši, ne? Zase špatně slyšíš. No, já mám pocit, že slyším dobře, ale že jsi to řekl špatně. Řekl jsem, jestli chtějí naši kamarádi vidět a slyšet novou kotletu. Tady je trailer. Tak Matýsku, za prvé, není to kotleta, ale je to koleda a mám pocit, že tohleto už jsme řešili minulý rok. Co? No to s tou kotletou. Aha, tak chcete nebo nechcete? No já myslím, že kamarádi se nemůžou dočkat na tu naši novou kotletu. Koledu, tak ježišmarja. Zase mě sadli trailer. Dobře, já se omlouvám. Vážní přátelé, milí kamarádi, samozřejmě nová koleda bude... Jo, no jen to dání. Jakým? To uslyšíte. Hele, na ty trailer už se vykašli. Dobře, ale my se všichni těšíme na tu naší koledu. Hurá! Půjdem spolu do Minecraftu, dudaj, da. Do hry připojím i Frantu, dudaj, da. Kompíku, panáčku, já tě budu kolébati. Kompíku, panáčku, já tě budu kolébat. Začni, Franto, kopat uhlí, dudaj, da. Diamanty, zlato, studny, dudaj, da. A teď jdeme kraftit meče, dudli, da. Jo, zombíci budou brečet, dudli, da. A teď, Franto, najdi portál, dudli, da. Ender draka jsem zas dostal, da. Kompíku, panáčku, Dětku! Ježiš, on je hluchej nebo co? budu kolíbat. Dětku, vypadni už od toho počítače. Řeš tady jako na lesi. Matýsek už je spát a zítra ještě den a stejně sem jdu už uklízet. No jo, furt, bábo. Franto, hele, budu končit, tak zatím dodělej tu moptrapku, když tady nebudu, jo? Tak zatím, čau. Dědek jeden bláznivej, furt tady paří a je tady bordel po něm a furt jenom na tom počítači. No. Haló. Co je? Co se děje? Počkej, neslyším. Halo, počkej, to seš ty, Franto? Co? Ne, dědek, ten pořád spí? A na co mám kliknout? Kompíku, panáčku, já tě budu Cože? kolébati, kompíku, panáčku, já tě budu kolébati, kompíku, panáčku, já tě budu kolíbat. Bába už taky paří. Tak to je teda konec. Tak co, líbila, kamarádi? Jo, mně se to strašně líbilo. Hele, já jsem chtěl něco říct. Rozloučíme se. Ne, tentokrát se rozloučím s novou informací. Jakou? Sundej mi ty brejle. Sundávám ti brejle. Tak a teď na vás vidím. Koukejte se mě do očí, protože tato zpráva je velká novinka. Jaká? Mám svůj obchod. Ty máš svůj obchod. Jo, Jak se jmenuje? na týskushop.cz. Jak? Na týskushop.cz. Já ti nerozumím. Tak se to nauč. Řekni to ty. Matýskův.shop.cz. Nejhustější, nejlepší, levný bomby, kvalitní, lepší než všechny dárky světa od Matýska, kupuj to! Na týskushop.cz.